33. minutě. Nestor. Nestor to zkusí sám a trefil tyč. Nádherná střela Nestora Albiacha. Ještě. No a šance může přijít třeba teď při rozehrávce standardky. Nestor Albiach. Dobrý balón na zadní tyč. Ať. Albiach. Střílený centr, který propal na zadní tyč a tam byl Doudě. Je nebezpečná hra, ani Matěje Půlkraba. Teď ale pozor na domácí, kteří se probíjejí dopředu. Tohle je Šranc, který přehazuje Hladkého a dává gol. Ich často si nezdařají také uderzenia, ačkoliv faktycznie, no tutaj přiznajmy, že po prostu zabrakło dynamiky v tym strzale. Rzut rożny. I gol! Jest bramka dla... Dává trhový kop a centimetry Zorana Gajče mohou chybět. Dostal se, vytáhl ke skvělému. To už je blízko, to se dá dát přesně někde za penaltu. To překopnuté, jenomže hlavička. Zase krásný balon. Teď veliké štěstí pro Stanislava. Sparta zkusila po straně, ale Jablonec je na tuhle variantu připravený. Teď je tady zajímavá šance pro Nestora. Ještě jedna klička. Nestor! Zvoní nám v uších. Nestor se dokázal první. Okamžitě jsou atakováni, všechno řeší v souboji, ve skluzu. Samozřejmě někdy je to s faulem jako teď, ale pojďme se podívat na Půlkraba, který hlavičkuje nějakých 11. Nestor. On réussit le petit pont sur Granat, l'Espagnol. Il a deux adversaires face à lui, il arrive à son local avec Nestor. Chasse remet sur son pied gauche la frappe de Nestor. Elle est compliquée à repousser par Nikita Medvedev parce qu'il y a son... Jinem a považancem. No a další příležitost pro Duklu. Tentokrát už je Nestor Albiach úspěšný. Tak Loševič si dokázal výtečně poradit. Olenka. Tetur byl zády k bráně, ale tohle už vypadá lépe. A spojnice brány teď zachránila Slovácko. Pak ta... Porku. Budou dukelští zahrávat. Na krátký roh je tam připravený Jakub Pováženec, ale ten nedostává míč. Místo toho tady vidíme v osočít. Odznova Lajnka. Albiach, tak tohle byla další střelecká paráda. A musel na steč Čajče. Čajčů v centr a dobré zakončení, které končí v síti. Dukla vede 1-0. Co dobré, tohle je vzpomínky na Příbram. V posledních dvou vzájemných zápasech si Hanousek vždy vstřelil vlastní gól. Ale teď pozor, rána, která končí na břevnu. Trojice Čajč, Nestor, Juroška. Cokoliv jiného by bylo asi dosti překvapivé. Považanec může hrát, není to offside, Považanec. Netrefuje bránu. Třetí rohový kop Dukly, poprvé z této strany, znovu rozehrává Nestor, zase trošku jiná varianta, Považanec, dobrá, zvolen. Že zná nebo trénoval předtím jenom Jiřího Krejčího v Blšanech. No a pozor, tohle byla zajímavá střela. Předstoupen Davidem Hovorkou a proto nedokázali domácí zakončit tuhle standardku od rohového praporku. Nestor, zatím hodně aktivní v tomhle zápase, tohle dobrý míč na zadní tyč a... Úžasný Dubrav. Ten byl také pozván na zápasy se Slovinskem a Skotskem. Úplně volný Miloševič. Vogel přenechal lépe postavený. Tedy standardní situace domácích. Do 16. Nahrává Nestor. Kvalitní balón a velká šance. Tohle se musí proměňovat. Dobře, Považanec. Nestor. Nestor by měl radši nahrávat, než střílet a vypadalo to velmi dobře! Nestor... Balonem rychlost. Ještě Miloševič může odcentrovat z pravé strany. Ostrý balon a vzdálenější tyč a je to gol! Nestor Albiach. Nestor šikovně to udělal. Olenka. Centr. Do 16. Nakonec
Rozehrávka po zemi. Albiachův balón, tohle Dukla sehrála skvěle a je z toho první gol. Znovu to Signě přes zahuštěný střed nevyšlo, Hanousek. Albiach to udělal výtečně, Hanousek zkusil křížnou střelu. Berger má dostatek místa před sebou, Nestor se už vrátil na hrot. Nestor a je to 2-0. Usek, přečíslení pro Duklu. Nestor dostal těžký balón, ale ještě našel volného Bogela. Bogel, výborně Hruška. Teď se Dukla hrne před branku Tomáše Holého a střelecký pokus z dálky, který Holý vyrazil. Pává před utírajícím Bergerem. Albiach, jeho střela a bravurní zákrok teď je Tomáše Holého, tak napravil. Tady zazněl hvist na stadionu, také se díval na pomezního rozhodčího, jestli nemává. Dělal už šance na druhé straně a tohle byla obrovská příla. Po zemi to zkoušeli hráči Dukly, ještě další pokus a je z toho gol, který dává Albiach. Nestora prosazuje. Sledujeme 15. golového střelce. Pozor, to je zajímavý protiútok. Vepředu Jakub Mareš teď dostává balón a zpracovává ho, ale... Nestor poprvé u míče, dobrá rozehrávka. Daniel Tetoura, tam je Bogel!